Takže ahoj, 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 zdraví vás Krafák z dalšího unboxingu a mini review. Dneska tady mám něco, co jsem tady ještě nikdy neměl a nikdy jsem neunboxoval a nereviewoval. A je to baťoch, je to gamingový herní baťoch od Natec Genesisu, firmy, kterou dobře známe z mýho kanálu. Jak se to rozepíná tohle, to nechci zničit. Řeknu vám, jak to je s tím baťohem. Když se mi ozval ten chlápek, s kterým komunikuju z téhle firmy, tak mi říkal, že mají nějaký nový produkty, který bych chtěl ukázat a jestli nechci i něco, co bych si jako sám vybral z jejich produktů. A já koukám na jejich web a vidím tam ten baťoch, který shodou okolností je poměrně novinka. A říkám, hele, ten baťoch by se mi fakt líbil, protože ještě nikdy jsem nedělal recenzi na baťoch a přitom baťohy jsou něco, co používám celý život, posledních 30 let. Mám na zádech baťoch od první třídy až do dneška, pořád nosím baťohy, nikdy jsem nepřesedlal na nic jiného. A bylo by zajímavé prostě se mrknout na takovou věc a natočit ho na YouTube a udělat prostě unboxing a review, protože prostě to jsem ještě neviděl. A myslím, že by to mohlo být jako fakt zajímavý. Koukneme se, co u toho je. Ten baťoch se jinak jmenuje Palat 500. Palat 500 Gaming Backpack. A je tady napsáno, že to je z nylonu 1680D, ať už to znamená cokoliv. Maximální úhlopříčka, která se do toho vejde, je 17,3 palce. Černá barva a maximální zatížení 10 kg. Dá se ručně prát na 30 stupňů. Tak, více o tom asi nepotřebuje vědět. Takže, mrkneme se na ten baťoch samotný, co vlastně má v sobě a co umí a jak vypadá. Čili, přední malá kapsa. Podíváme se dovnitř. Já se přiznám, že mám rád baťohy, které mají víc uložených prostorů, protože nosím spoustu věcí a tenhle se mi teda líbí, protože se dají prostě tam rozdělit různé věci a pak vím, že potřebuji peněženku, mám tady, potřebuji klíče, mám tady, potřebuji propisku, mám tady, potřebuji něco, mám to tady. Tadyhle je síťka na té samotné otvírací přední kapse. Je to, ten materiál je jako, je, řekl bych, odolný. Koukneme se ještě na kvalitu švů. Zdá se, že ta niť je celkem tlustá, tou kterou je to ušitý. A ty švy jsou pravidelný, takže to vypadá docela dobře. To jsem si nevymyslel, já jsem se koukal na jiný recenze baťohů a nevymyslel jsem si to. Švy se prostě poznávají kvalita švů podle toho, jestli jsou rovně, jestli jsou střídavě a prostě jako správně, jestli není jeden ten dlouhý, jeden krátký a tak dále. A podle toho se pozná kvalita švů. Tady je, tady si můžete k tomu dát klíče a vždycky si tady cvaknout, to je docela zajímavý. Tady je další vnitřní kapsička na věci. Tadyhle je další kapsička, která má tady tenhle ten opět další z této síťoviny materiál. No, tohle je takový přední kapse. Jinak samozřejmě sice je to herní, nevím v čem je to herní, asi v tom, že vidím spoustu místo na věci, které sebou můžete chtít tahat, ale myslím si, že určitě do školy by se takovýhle baťoch neztratil. Už protože je v něm hodně místa. Druhá kapsa je dedikovaná. Tady si můžete pověsit brejle. Ty krásu, normálně je tady takovýhle ten věšák na brejle, to je hustý. A co? Počkej, tadyhle. Aha, to není věšák na brejle, tohle je věšák na sluchátka. Ty brejle mají tady samostatnou, vystuženou kapsu ze zhora,
Takže můžete tady si dát brýle a mají ochranu takovou pěknou. Wow. Takže tadyhle se pověsí sluchátka. Tadyhle je myš nakreslená. To je asi míněná tahle kapsa. A sem klávesnice. Čili ta klávesnice tady, jasně. Tady bude takhle trčet klávesnice, přes to budou sluchátka. Mm-hmm. Samozřejmě pokud v tom teda ty věci budete nosit. Jinak místa, hej, ten baťok se dá docela hodně nafouknout. Místa v něm bude fakt dost. Tady jsou tyhle ty proti, jak se tomu říká, proti vlhkostní polštářky. Hele, to je dobrý, to tam je věcí. Ještě jsem to net, ani to. Tadyhle je kapsa, do který si můžete dát. To mi nedává smysl, ale já vím na co, to je totiž, to jsem viděl někde namalovaný v tom produktovním katalogu nebo na jejich webu, tak tam se dá dát powerbanka, to je příslušenství. Tady jsou židle, tadyhle je ten baťoch, tadyhle je to vidět trošku, tam totiž se dá dát powerbanka. A tudy prostřičíte kabel a můžete nabíjet mobil. A mimochodem tadyhle je další vnitřní kapsa, do které se dá uložit další věci. A tohle teda, tahle ta kapsa nemá ten průchod jako tahle, čili to je ta kapsa, co je dedikovaná na myš. Asi tak. Pak teda jsou tady ještě postranní kapsy z každé strany. Tímhle směrem je tam vevnitř takováhle gumová páska, takže se tam dá něco přichytit. A to jsou kapsy, že když ten baťoch máte na zádech, tak je máte přístupný vlastně takhle směrem dopředu. Čili nemusíte si ten baťoch sundávat ze zad, ale takže tady se hodí nějaký věci, které potřebujete mít přístupný při pochodu. No, tohle je teda přístup do části s těma brýlema. A pak je tady poslední kapsa, a to je kapsa na ten noťas. Na noťas je teda, vidíte, že nedá se otevřít úplně jako mega hodně, jenom posem vlastně. A je teda, já nevím, jak dobře je to vidět, ale je tam takovej vystuženej polštářkový materiál. Místa tam je opravdu hodně. 17 se tam vejde určitě v pohodě, já tak velký notebook nemám. Jediný, co tady můžu vytáhnout, je 15-palcový. Noťas a ten tam prostě vidíte, že tam zajede a je jako hluboko. Takže místa je tam opravdu hodně, ten baťoch je velký, fakt je velký. Takže ten 17-palcový notebook se tam určitě vejde, to nebude problém. No, co jsme ještě neobjevili? Má reflexní ty prvky na sobě tady, nevím, jestli ze zadu taky něco. Asi nevypadá to. Tyhle ty všechny zipy jsou kovový, je to z kovu, není to plast. Tohle je trochu pogumovaný, tady jsou švy nějaký, a všechno dobře. A tadyhle teda máte pásek, který je mezi těma, já nevím, jak se tomu říká, těmi nárameníkům nebo něco, tak aby se vám to nerozjíždělo. Můžete pak takhle jako přiutáhnout. Podle toho, jak moc máte široký ramena, nebo tělo, nebo cokoliv. Tak, když se ho vezmu na sebe, samozřejmě jak je lehký, když v něm nic nemám, tak je to hodně lehký. Takže takhle je ten pásek přes ty ramena, který můžete nebo nemusíte používat, samozřejmě je to čistě na vás. Tadyhle jsou klasika povolovací, to je, já to nosím spíš povolený na tom. No, ale jako je v pohodě, je pohodlný. Co je důležitý, tak je v něm hodně místa. A já se kouknu, kdybych tohle nechtěl používat, tak jestli to můžu oddělat.
To bych musel sundat. Čoče, ne, nejde to, není to oddělávací. Není, není, protože tohle nesundám z toho. Tadyhle je to přišitý a tady je to taky přišitý. Takže jediné, co bych mohl udělat, je, že by jsem to pomocí téhle gumy takhle prostě zauzloval do takový dlouho toho a ještě bych to možná mohl tady strčit po tyhle ty pásky reflexivní, kdybych to nechtěl používat. No, ale hrozně těžko. Tadyhle je nějak, hej, tajná kapsa, tajná kapsa, ty kráso, na zádech normálně, pokud pašujete něco, nebo máte nějaký důležitý věci, který opravdu nechcete, aby vám někdo čornul, když třeba jedete v autobuse, tak na to je tady tajná kapsa, hustý. Ani bych si ji nevšiml, ani o tom nikdo nepíšou. Nevím, jak hodnotit, v životě jsem nehodnotil baťoch, ale já osobně si myslím, že rozhodně kvalita zpracování je velmi dobrá. Má spousta, spousta úložných prostor. Já si spíš myslím, že tahle kapsa podle této značky na tom suchým zipu je kapsa na tablet. Takže když máte tablet, pardon, tak ho dáte sem a tady tím ho můžete nabíjet. A ta klávesnice bude spíš tady jako volně položená. Tadyhle je symbol USB. Hele, tohle je taky propojený. Tahle kapsa boční je propojená s tím hlavním prostorem. Takže to je další místo, kudy můžete vést kabel. Tohle vypadá, jako kdyby tam ještě byla někde ještě nějaký prostor, totiž mezi těma. Ale to jsou jenom ty. Jinak prostě na mě dělá solidní dojem, velmi jako pevný. Kvalita zpracování prostě bych řekl, že je opravdu, opravdu na úrovni. Je velký, je fakt jako velký. Určitě pro dospěláka, nebo pro někoho, kdo už prostě má, řekněme, aspoň těch 160 cm, protože je opravdu vysoký. Ale je prostorný, to je prostě jeho výhoda. Já bych se vůbec neobával s ním chodit do školy, protože místa je v něm dost. Vejde se tam všechno, od učebnic, sešitů, až po svačinu a tak dále. A díky prostě těmhle dalším, prostě si připomeneme ještě jednou, kolik to má kapes. Vlastně tuhle kapsu jsme si možná ani neukazovali, člověče. Je tady ještě jedna mezi kapsa, která je prostě prázdná, volná, můžete si do ní dát, co chcete, čili máte přední prostor s hromadou malých kapes a úložných prostůrků a takových prostě blbostí. Pak je jeden mezi prostor, který je zcela volný, kam si můžete podle sebe vyskládat věci. Pak je hlavní prostor, který je ten s těma zavěšovátkama a sluchátka. Tadyhle místo kapsou, tady může být třeba tablet, tady může být klávesnice a tak dále. A pak je zadní prostor, který je určený na notebook. Případně pokud netaháte notebook, tak tam můžete mít vložený nějaký větší knížky a dokumenty a takovéhle věci. No a pak jsou teda postranní kapsy, to je ta horní na brejle, která je vystužená, opravdu, opravdu vystužená, ne, že to je tvrdá látka, ale je to prostě něco pevného. A po bokách jsou jedna kapsa přístupná ze zadu, jedna kapsa přístupná ze předu a na téhle straně jsou tyhle ty dvě boční kapsy propojený s tím hlavním prostorem, těmahle průchodkama na kabely, takže tam můžete mít nějaký, nevím co, uložený. Čekal bych, což tady není, čekal bych, že jedna z těch kapes by mohla být na mobil a měla by průchodku ven, což tady na tohle baťohu není, anebo že tady bude třeba malá kapsička, což tady taky není. Takže to jsou dvě malé věci, které bych vytknul jinak perfektně vybavenému baťohu, který opravdu toho obsahuje. Obsahuje hodně a myslím si, že nebude problém do něj narovnat úplně všechno. Od prostě toho, když půjdu na lánku a budu si s sebou chtít vzít klávesnici, sluchátka, myš, podložku, herní noťas, tak všechno se mi tam vejde se zdrojem a powerbankou a vším, všechno se mi tam pohodlně vejde. Pokud mám brejle, herní brejle, já mám ty gunary, že jo, tak můžu tady hodit herní brejle sem a všechno se mi tam vejde. A v pohodě s tím můžu frčet na akci.
A pokud bych hledal jiný využití, tak do školy určitě, to jako tam je místa víc než dost. Pokud bych chtěl na cestování, tak do toho hlavního a mezi prostoru druhého se mi toho vejde taky hodně, sem a sem. Takže jako jsem určitě, vzhledem k tomu, jak se dá zvednout, tak vidíte, že ta vejška je opravdu jako velká, tak jako kdybych jel třeba, jak jsem jel na Gamescom na 2 dny nebo na 3 dny, tak jsem si v pohodě fláknul 3 trička, 3 trenky, ponožky a nějaký další věci. A ještě se mi sem vejde noťas a nabíječka a další hromada věcí, takže ten baťoch by výsledku byl poloprázdnej. Čili opravdu hodně místa, kvalitně provedený a já si myslím, že můžu s čistým svědomím ho doporučit. Všechny teda tyhle ty jsou železný, což oceňuju, že to nejsou plastáky, které, když se znáte to, tady tohleto ouško se vždycky rozlomí a vy to ztratíte a pak jezdíte jenom s tím jezdcem, tak to se vám tady nestane, protože to je ze železa, takže v pohodě. U tohohle videa určitě nebude druhá část, protože baťoch, abyste poznali, jak moc je dobře udělaný, tak poznáte až za roky, jestli se vám začne někde rozpadat nebo něco. A na to my určitě nemáme čas. Já to můžu zhodnotit jenom prostě podle toho, jak to vidím, jak to cítím a vzhledem tomu, že baťohu už jsem měl fakt hodně a tak nějaká zkušenost tam prostě zapracuje a já myslím, že prostě tenhle ten baťoch by měl být poměrně odolný podle toho provedení a hlavně je prostorný a má super vybavení na sobě. Čili já rozhodně můžu doporučit, dal bych tak 9 z 10 křemešníků, protože se mi zdá, že opravdu bude stát za to. Já na něj přejdu, já ho teď budu používat určitě. Sice je větší, ale o to víc s ním bude zábavy, protože se mi do něj vyjde hromada věcí. Ozvlášť, když někam pojedu. Takže si myslím, že rozhodně můžu doporučit. Dobře, já jsem se rozhodl ještě udělat jeden praktický test. Protože mi přišel takový blbý, že jsme to nějak nevyzkoušeli, ten baťoch. Čili mám tady nějaký věci. Řekněme, modelová situace, chci jet za kámošem na chatu, na víkend si zahrát. A mám tady hromadu věcí, které bych si chtěl vzít sebou a pokusím se všechny narvat do toho baťohu. Takže, co tady všechno máme? Mám tady PSPčko, kdyby jsem se chtěl po cestě zabavit. PSPčko bych chtěl nejspíš narvat do některých z těchto kapes, abych mohl cestou si ho vyndat a použít. Hele, krásně se tam vejde. Tak. Mám tady Kindla, kdybych si chtěl číst nějakou knížku. To bych taky možná chtěl po cestě, takže Kindla hodíme tady do této super kapsy. Tak, co dál? Mám tady Winter is coming. To je zápisník prostě klasický i s tuškou. A ten si dáme třeba sem. Tak, krásně, hele, akorát se sem vejde, podívej, tak, dobrý. No a teď se dostáváme k nějakým zajímavějším věcem. Pomalu se propracovávám. Takže mám tady třeba tablet. A na tablet jsme viděli, že tady je kapsa, která byla označená tablet. Takže máme tady tablet, takže tablet dáme do kapsy, krásně tam sednul. Tady by měla být položená klávesnice, kterou já tady mám. Mám tady klávesnici, takže ji dáme takhle sem. Úplně super. A je tady věšák na sluchátka. Sluchátka mám taky, takže si je tady pověsím. Tak, využijeme věšáku a sluchátka. Tak. Samozřejmě noťas, ten přijde tady do té zadní vystužené kapsy. Sem. Takže ho tam šoupnem. Tak, paráda. A mám tady ještě podložku pod myš. Počkej, já se to tady zapnu, ať mi to tady neplandá. Podložku pod myš, asi šoupnu tomu noťasu, bo jak je plochá, tak ona tam pěkně se vleze a může ho tam z části i chránit. Kdybychom si s kámošem chtěli zaházet frisbíčko, mám tady frisbíčko, přemýšlím, jestli ho šoupnu sem, anebo spíš sem, ne, tuhle kapsu si necháme ještě volnou, takže frisbíčko dáme sem,
Mám tady peněženku, samozřejmě, důležité věci, které chceme sebou nosit, takže peněženku si mám tady do téhle kapsy, která se ještě dá navíc zapnout pro větší bezpečnost. Externí disk, protože dat není nikdy dost. Externí disk, kam bys mohl šoupli. Co také třeba do téhle kapsy? Je na to dost velká, abys tam vešel běžný externí disk? Hele, je na to dost velká. A samozřejmě na cesty je lepší vypojit kabel, abyste vám ten kolektor nezlomil, když s tím někde neopatrně zamanipulujete. Máme tady samozřejmě pro gamingový braille, na který máme tady nahoře krásnou vystuženou kapsičku. Šup. Těch braille by se tam vešlo tak 10. Zapnout. Vezmu si vlastní ovladač, protože kdyby náhodou, tak ovladač si dáme třeba takhle vedle sem. Klávesnice. Mám tady myš. Zkusíme dát myš tady do této kapsy. Myslíte, že jo? Hele, úplně, tam to není asi vidět momentálně, jak to mám udělaný, co? Hele, tady myška se krásně vejde do této kapsy, akorát k ní musíme její kablík trošku inteligentně složit, nebo jak to říct, tak. Máme myšku, co nám zbývá? Fidget spinner, oh yeah, taky na ten Genesis. Nepostradatelná záležitost určitě, já myslím, že ta moda už asi vypršela, ale fidget spinner si můžeme strčit třeba tadyhle do nějaký tyhle malý kapsy. Tak, adaptér k noťasu, kam bychom ho mohli šoupnout, tadyhle ještě celkem dost místa. Takže do této kapsy, samozřejmě adaptér, nikdo nikdy neskládá. Tato kapsa, vidíte, že jak se tadyhle, už jak se plní těma věcma, jak se celkem ty boky jako vyzvihly, takže tam máme ještě pořád dost místa. Já tady zapnu kapsu s noťasem. Tak, no a protože jsem pilný student, tak si sebou vezmu přehled středoškolské matematiky. Jediná učebnice, kterou jsem doma našel, a na to využiju právě tuhle kapsu. A protože kromě matematiky se chci učit programovat, tak tady mám C++, takže to narvu se do téhle kapsy. Vidíte, že úplně prostě v pohodě se tam vešlo. A všechny ty věci jsou teď v baťohu. Tak tady vidíte, jak ten baťoh vypadá, když je narvaný věcma. Kolik je tam věcí? Píšou, že nosnost je 10 kg, což mi přijde málo. Myslím si, že je tam teď toho víc, nebo aspoň, no hele, víš co? My tady máme, protože natáčím v kuchyni, tak tady máme kuchyňskou váhu. Já ji využiju a zkusíme to zvážit. Ona váží jenom do 5 kg, takže OK, je to přes 5. Dobře. Takže mám zbaleno, můžu si nahodit na záda. Šup, šup. Tak a teď si řekneme, hele dobrý, nese se mi fakt, dnes se mi docela pěkně, příjemně, pohoda. Takže všechno se krásně vešlo do baťohu. Hromada věcí, takže vidíte, že opravdu ten baťoh je velmi, velmi univerzální a vyjde se to do něj opravdu hodně. A já teď to budu muset jenom vybalit zpátky ven, protože jsou to věci, které používám. Takže to byla ukázka toho, co všechno se vejde do baťohu, a ještě jsou tam rezervy, ještě prostě tadyhle je spousta místa, tadyhle ještě by se toho vešlo daleko víc, takže úplně v pohodě. Tak a my se vracíme teda zpátky do původního videa. Já teda jsem u tohohle videa netradičního, velmi netradičního unboxingu z mini review se s váma loučím. Mějte se moc hezky, užívejte si života. Já se těším s váma na viděnou u dalších videí a nebo live streamu na Twitchi. A díky za pozornost. Mějte se a ahoj.